Dobrý večer. Dobrý večer vám tady ve studiu, mým hostům a jejich příznivcům i vám u televizních obrazovek. Vítejte v aréně. No teď už bych chtěl říct si u nejsledovanější politické debaty, ale řekněme jedné z nejsledovanějších politických debat. Já vám představím dnešní hosty. Marek Benda, ODS, dlouholetý poslanec a jedna z nejvýraznějších tváří ODS. Dobrý večer, pane poslanče. Dobrý večer vám i všem divákům. Mikuláš Peksa, Pirát. To je známá věc. Já vás zdravím. Dobrý večer vám i divákům. A europoslanec Jaroslav Komínek, KSČM. Dobrý večer. Dobrý večer. Andrea Brzobohatá, poslankyně za hnutí ANO. Dobrý večer. Dobrý večer. Já to chtěl říct opačně. Ondřej Veselý a pak paní Brzobohatá jako to nejlepší. Nakonec teď to nebylo na vás. No. Super, děkuji. Ondřej Veselý. Spokojený, děkuji. Ondřej Veselý, místopředseda ČSSD. Dobrý večer. A teď, aby se na vás dostalo co nejvíce času, protože jsem někdy obviňován z toho, že mluvím a na nikoho se nedostane. Já jsem se dneska díval, začaly ty předvolební klipy. Jo, jak pouští Česká televize a Český rozhlas. To je teda věc. Jo. Já jsem si myslel, že ve volebních kampaních by mělo jít o souboj myšlenek. Jo, že by se nemělo úplně lhát. Ale nemám z toho ten pocit, pane poslanče. Řekněte mi pravdu. Čím chcete jako opravdu přesvědčit voliče, aby volili vás? Úplně jako krátce, protože to, co vyprávějí všichni v těch politických klipech, to je teda nepravda. Tak volební klipy jsou zoufalství, to já myslím, že víme už dávné roky a on taky na ně nikdo nekouká, ale čím chce přesvědčit voliče? No jako opravdu, co vy cítíte jako poslanec Marek Benda, dlouholetý politik, jako opravdu největší problém, o čem byste chtěl přesvědčit lidi? Ne jako to, co vám říkají vaši marketéři. Co vy jako poslanci myslíte, že je největší problém, který by se měl řešit? Já si teda myslím, že největší problém v téhle země v tuto chvíli je ten pokovidový chaos. Jo? To, že jsme se dostali do situace, kdy občané si sami rozhodují, která pravidla budou dodržovat a která nebudou, protože už nikdo neví, co mu ta vláda nařizuje. To myslím, že vede k obrovskému příkopu mezi občany a státem. Jako myslíte, protože, že jsou v platnosti nařízení, které nikdo nedodržuje? A je to je prostě jedno. Fakt bordel. To jako není možný a tohle bude třeba jako a bude to hrozně složitý to dát zpátky dohromady. A myslíte, že nebezpečí vládě? Je v tom, že lidi takhle budou přistupovat i k jiným pravidlům a že to na nikdo nebude dodržovat dopravní předpisy třeba takhle. No, já z toho mám fakt strach. Já mám pocit, že tohle je obrovský. Já nevím, jestli přesně se s tím dají vyhrát volby. No dobře, pane místopředsedo. Úplně stejná otázka, co vy jako Ondřej Veselý považujete opravdu za největší problém téhle země, o čem byste chtěl přesvědčit voliče? A ne to, co vám tvrdí ve štábu ty marketéři a volební manažeři. Já to vím, zareaguji na Marka Bendu, protože si vzpomínám, když jsem ho poprvé viděl jako osobnějc, tak Marek Benda pro televizi prohlásil, že jsou jisté jenom tři věci. Smrt, daně a Marek Benda v parlamentu. Já nikdy neřekl. To má v tom výhodu. Pokud je o nás, tak samozřejmě tady dochází k tomu a způsobil to daňový balíček schválený ad hoc vzniklou pravicovou koalicí na konci minulého roku, kdy vzniklo obrovské zadlužení státu na dlouhodobu dopředu. A teď jde o to, jak se k tomu postaví. Pokud přijde pravice, logicky zvolí pravicovou metodu a to bude devalvace veřejných služeb. To znamená, že ty veřejné služby, které jsou dneska běžně dostupné a všichni jak, si... Jakože když přijde pravice, jakože se to nerozumím. No teď jsou pro všechny normálně dostupné. Jako a školství, zdravotnictví, silnice a tohle ty přesně věci. Tak, na jejich sociální status. Ve chvíli, kdy začne vládnout pravice, tak už se zkusili zdravotnické poplatky, teď už se otevřeně mluví o zpoplatnění vysokého školství a podobně, takže tyhle veřejné služby, které jsou dostupné pro každého bez ohledu na sociální status, v případě vlády pravice dostupné nebudou. Když přijde sociální demokracie k vládě, tak dostupné budou dál a my to prostě vyřešíme tím, že nastavíme systém daní jinak. Že zvednete daně a jakože zvednete daně a tím se jako vybere víc peněz a zachováme si ten stávající rozsah těch služeb státu, teda veřejných služeb, na který jsme zvyklí. Až jinak to půjde jako dolů. Na to zvednutí daní souhlasím, to zvednutí daní, když řeknete zvednout daně, tak to znamená pro každého. A my nastavíme jinak, my prostě chceme zdanit velké korporace a ty nejbohatší a naopak těm, kteří ten daňový balíček nepřinese téměř nic, co jsou seniori a lidi s nejnižšími příjmy, chceme naopak více pomoct. A když si pomůžu jakým citátem z jednoho slavného filmu, a myslíte, že to bude stačit? No rozhodně to bude stačit lépe, než pány pravice. Ona to neříká, jako co chce udělat. On to neříká, ale Daniel Prokop... To říkal Bolek Polívka,
zase jsme je předehnali. A on Daniel Prokop spočítal, že pokud pravice udělá to, co plánuje, aniž by udělal, nebo udělal to, co neudělal, to, co neříká nahlas, tak ten schodek, který oni udělali 130 miliard ročně, každý rok, tak bude 250. A to, počkejte, a oni udělali 130 tím, že zrušili superhrubou mzdu a vy jste udělali zbytek. A napraví se to tím, že se zvednou daně bohatým. Takhle. My jsme neudělali žádný zbytek, to byl covid a to prostě dobře. Každý se předá někomu přidat. A já rejpu, to je moje povolání. Jasný, to se já vám odpovídám, že vás bráním, no, tak to je jasný. Paní poslankyně, tak za vás. Tak já myslím, že za nás mluví ta odvedená práce za ty 4 roky. Nevím, proč se tady kolegové smějí. Pevně doufáme, že mluví. Jo. No určitě, máme premiéra, který si myslím, že celou covidovou situaci s celou vládou celkem zvládnul. Já jsem ráda, že tady bavím publikum, ale to je dobrý, ale to je jenom tam ta strana, protože to jsou vaši protivníci a ty za váma na vám naopak fanděj. To vy nemůžete vidět, ale ono se to tak jako vyrovná. Já vím, ale já bych chtěla vidět opozice vlastně v podstatě jenom kritizuje. Nikdy se nestalo, že by řekla něco pozitivního třeba na pana premiéra nebo na naši vládu. Vy si to pamatujete? Pozitivního, no, upřímně řečeno moc ne, takhle, asi jo, ale jak známo, v politice ty negace mají jako větší trvanlivost než ty pozitiva. Takže já si myslím, že premiérovi určitě nelze upřít určitý zásluhy za spoustu věcí v našem životě, stejně jako zástupcům ČSSD, který když spolu vládnete, včetně toho vašeho vzývaného zvyšování důchodu, opravdu se za 7 let podařilo těm podfinancovaným skupinám obyvatel, jako třeba učitele, jako hasiči, jako jsou vojáci a podobně, zvednout jako příjmy životní úroveň, to určitě jo, ale těch negativ je teda jako docela dost a tyhle volby budou rozhodovat o tom, jestli převáží. A teda tou covid krizi bych zrovna nebral, jako je dobrý. Jasně, že jste to udělali dobře. Udělalo, ale já myslím, že určitě neexistoval žádný manuál o tom, jak co dělat. A myslím si, že na to, jaká byla hrozná situace, že jsme byli jedna z nejpostiženějších zemí na světě, tak jsme to zvládli celkem skvěle. Máme 1 600 000 vyléčených. Proč jsme byli nejpostiženější zemí? To nebylo jako obyvatelstvem. Ale tak je ale pravda, to nebylo ani premiérem, že jo? Jako nepochybně ano, prostě premiér je chaot. Premiér je beznadějný chaot, který umí jenom mikromanagement a neumí krizové řízení. A podle toho to vypadalo. No. No tak takhle. Zástupce tady, on vám není rozumět, ale tady se ptá zástupce ČSSD, co umíte vy. Teda bych řekl, že jste docela dobrý právník a umíte asi docela se vyznáte v parlamentu, to bych tak jako řekl. To, tak to jako děkuji, je, že říkáte za mě. Zase, Já myslím, že pan Benda je v parlamentu prosím. Tak dlouho, že už ani neví, co je reálný život. Ale to nevím, tak víte, to můžete říct to samý o advokátovi, který celý den sedí v kanceláři a dělá právnické řemeslo a pak jde večer domů. Dobře, tak na vás. Víte, co jsem taky slyšel, teda jenom když jsme u toho zvládnutí covidové krize. To mi říkal tady v tom studiu váš předseda, jo, před rokem a půl, že nás se ta covidová krize moc nedotkne, protože jsme zoceleni socialistickým zdravotnictvím a máme lepší imunitu. Ale pak se ukázal, že to tak nefungovalo, ale to byla jenom taková poznámka. Já rajpu, já vím. A tahle ta otázka na vás je stejná, čím chcete přesvědčit voliče, ale opravdu. A vy musíte přesvědčit voliče, který už u vás byli, protože jednou jste si sáhli skoro na 20%, teď okolo 5. Tak to, co říkal náš předseda, bylo asi poměrně dávno, to jsem v té době ten díl zrovna neviděl. To bylo na začátku covidové krize, kdy teda musíme říct, že nikdo nevěděl přesně, co se bude dít a jak to bude fungovat. Tak ale přesně to říkáte, to byla situace, kterou tady nikdo nikdy neznal. Ono se dobře, ať to bylo, jak to bylo, ať doudělat, co udělat, tak dobře se kritizuje, když nemusím rozhodovat. Samozřejmě obrovské selhání, výměna ministru zdravotnictví, to si myslím, že jako v době, kdy tady řádil ten koronavirus, tak prostě v té době dělat takovýhle rošady na ministerstvech, to určitě tomu nepovedlo, nepomohlo. Čím bychom oslovili, vy jste říkal dobře, oni nám odešli, že jo? Oni bohužel, my jsme tolerovali vládu. Víte, kam vám odešli? Víme. Tamhle sedí naproti. Hnutí, no. Ano. Víme to. Bohužel to bylo kvůli tomu, že my jsme tu vládu tolerovali. Ta vláda, ANO a ČSSD, díky nám přijala mnoho opatření, přestože ČSSD, ANO říká, my bychom to udělali, tak neudělali to. I přesto, že v mnoha vládách předtím byly, tak zvýšení důchodů, tady se zvyšovaly důchody o řádu stovek korun, za poslední období se zvedly o tisíce, takže mohli udělat, neudělali.
A je to jednoduchý. My jsme to nedovolili těm našim voličům říct. Oni to uvěřili tomu premiérovi, který na ně mluví dál, tím normálním lidským. Myslíte, že to stihnete ještě teda, jakože? To už je to jenom 14 dní, no. To nevíme, jestli to 17. stihneme. Snažíme se, nicméně. A co teda to je to téma, kterým chcete říct? Co to jako je? Jako fakticky, co jim? Tak to téma, když se KSČM dostane do poslanecké sněmovny, tak chtě nechtě to bude jediná strana, která bude hájit ty sociální zájmy těch lidí. To nesouhlasí zásadně. To můžete nesouhlasit, ale jak říkám, za této vlády, když jsme ji tolerovali, tak tato vláda splnila několik našich podmínek pro tu toleranci a to žádná vláda předtím neudělala. Ať je to minimální podpora rodičovská, ať to jsou důchody a tak dále. Takže to si myslím, že to jsme dokázali. Já teda osobně typuju, že vy se tam dostanete a vy taky. To je teda můj osobní typ, jo, ale tak uvidíme. No my jsme nemuseli dělat k tomu koalici, aby jsme se tam dostali. Ostatní museli, aby se tam dostali, takže přesně myslím tak. Já teda si myslím, že Piráti a Starostové nemuseli dělat koalici, že by se tam dostali tak jako tak a že k tou koalici jste podle mě dělali, protože chcete vyhrát volby. Takhle to teda čtu úplně stejně koalice Spolu, která možná trochu zachránila ohrožené TOP 09 a KDU, ale to se počítá, to je dovolená politická soutěž. To se mi jako nelíbí říkat, že to je podvod koalice. To si myslím, že není. Co myslíte, pane Pexo? Není to podvod. My jsme to udělali z toho důvodu, že prostě jsme schopni najít společnou vizi. A vy jste se tady ptal, co je největší problém téhleté země. Já si myslím, že největší problém... Já jsem se ptal, co vy chcete říct voličům jako Pirát Pexa, aby tomu věřili, abyste věřil tomu vy a abyste je tím přesvědčil. Tak, že tahleta země zaostává. Tahleta země zaostává, prostě ona stojí v minulosti, v tom, jakým způsobem ten průmysl fungoval v minulosti. My jsme pořád montovna a nedoháníme tu pokročilou Evropu. A to, co prostě potřebujeme udělat, je zmodernizovat tuhletu zemi, zmodernizovat školství, zmodernizovat ekonomiku a prostě se posunout dopředu a ten vlak, který nám v tuhletu chvíli ujíždí, dohnat. Mhm. Ale to jsou jenom řeči. No dobře, tak a teď je formát toho pořadu je takový, že já jsem si napsal asi 35 různých otázek z různých oblastí společenského, ekonomického, politického života a já vám je tady promítnu a budou pro všechny stejný. Jo. Měla by česká vláda podporovat Evropskou komisi, Evropský parlament v kritice Polska a Maďarska? Takhle, nepromítnu jich 35, jo. Ale tak jako narážím, začnu u vás. Vy jste zastupitel Ústeckého kraje, kandidujete za Ústecký kraj. A já jsem si jako všim, že Andrej Babiš, myslím příští středu, ve středu, přiveze k vám do kraje, do Ústí nad Labem maďarského premiéra Viktora Orbána, což je zcela evidentně předvolební tah. A ta kritika, která se na Maďarsko a Polsko snáší, je obvykle kritika zacházení z médií, kritika zacházení v soudnictví, kritika hodnot Evropské unie, protože oni otevřeně říkají, že v té Evropské unii taky být jako nemusí. Je to jako signál pro nás? Pan Babiš jezdí do Ústeckého kraje teď poměrně výrazně často, stejně jako pan Bartoš. Škoda, tam nejezdili předtím, ale až teď pár týdnů před volbami. Já bych jenom, to není pravda. A ohledně toho, jestli bychom měli nebo neměli, tak hlavní je potřeba říct to, že Polsko, Maďarsko, ostatní státy Členské unie jsou sebevědomé státy, mají svoje parlamenty, své rozhodovací pomoci a jestliže nám chce něco Evropská komise, Evropský parlament diktovat, a není to v souladu s těmi státy, tak je úplně logické, že ty státy ozvou. To není nic zvláštního. Jo, já jsem se chtěl zeptat na názor, ale jestli bychom je měli jako kritizovat, jestli bychom se měli přidat spíše k tomu, k takovému tomu tvrdšímu jádru Evropské unie. Dejme tak tomu. Máme, myslím si, že dost svých problémů, který si můžeme řešit tady a ať si kritizují státy, ti jejich voliči, ti jejich občané, nevím, proč my bychom do toho měli zasahovat a pokud nás to nějakým způsobem neomezuje a plní si všichni, co mají v rámci Evropské unie, tak proč bychom to dělali? Pane místopředsedo, vy vládnete ministerstvu zahraničí už docela dlouho. Dáli Bůh a volič. Ale asi v zahraničním výboru. Budete vládnout dál. Jste v zahraničním výboru, jste dokonce předsedou zahraničního výboru poslanecký sněmovny. No kdo jiný by na tohle měl odpovědět?
My jsme to řešili spíš na Evropském výboru, kde jsem místopředsedou, a nutno říct, že jsme se shodli napříč politickým spektrem, překvapivě. Myslím, že tenkrát Mikuláš Peksa tam ještě s námi seděl. Já jsem ten zrovna zpravodajoval, kdy jsme to probírali, a my jsme se shodli opravdu napříč spektrem všichni, že bychom měli vyzývat obě strany k dialogu. Ono, když se na sebe štěkají přes média navzájem, jedni z Bruselu do Varšavy a do Budapešti a druhý z Budapešti zpátky a z Varšavy, tak to k ničemu nevede a vlastně to ty vztahy tří. A Evropská unie je uskupení států svobodných, to má pan kolega pravdu, a vznikla na tom, že ty státy mezi sebou povedou dialog. To znamená, že jsou věci, které Evropská unie podle mě Maďarsko, Polsko oprávněně vytýká, ale vyhrožování v této věci nikam nepovede. Vždycky by tam měl být jasný dialog a taky je vidět, že když je trochu vůle, tak je i cesta. Výjimkou třeba ze strany Polska byl Dol Turov, kolegové znají, takže a tam Polsko se sama nechtělo bavit. Tak to dopadlo, jak to dopadlo. No ne, tak Poláci, bavilo, tak to pro ně dopadlo daleko. My máme všichni rádi Poláky, že ve všech průzkumech vychází, že Češi mají neradi Slováky a potom hned obvykle Poláky, takhle to jako je. Akorát když je pravda, že Dul Turov soud rozhodl, oni se na to vykašlali. Teď mají dokonce platit 500 000 eur denně pokutu za provozování toho dolu a oni řekli, že nic platit nebudou a provozovat důl budou dál. Myslím, že v úterý vyprší největší polský televizi licence, kterou oni nehodlají obnovit, protože to vlastní Američani. Udělali si tam zákon, který říká, že televizi můžou vlastnit akorát Evropani. Původně chtěli to udělat tak, že televizi můžou vlastnit jenom Poláci, pak si to teda rozmysleli, tak aspoň jako Evropani, ale Američani ne. To jako moc logiku jako nedává, ani jeden z těchto kroků, že? Ne, říkám, jako blbost, nepopírám, že opravdu tam jsou věci, jak na polské, ale podle mě ještě víc, vy říkáte polské, ale podle mě ještě víc na maďarské straně. Maďarské, tam je zase problém ze soudnictví, tam ty média teda sesypaly do nějaký nadace nebo nějaký neziskový organizace a všichni ty miliardáři říkají, že jim to nevadí, no já nevím. No. Ale podle mě výhrušky opravdu tomu nepovedou a ty se nedohrabem, protože ty státy se potom cítí ukřivěný potlakem, potom se používají ty výrazy diktát Evropské unie, což je naprostý nesmysl, a kdyby si byli schopni sednout ke stolu, jinak u Dolturov to není tak zle, jak říkáte. Jo, Poláci přibrzdili a začali s námi aspoň jedna potom rozsudku, do té doby nechtěli a to je důležité. Ale dialog je nutný a nařizování, přeštěkávání přes média k ničemu nepovede. Paní poslankyně, úplně stejná otázka, ona je taková jako symbolická, kam Česká republika se má jako posnout. A já jsem to tady k zástupci KSČM tak jako posnul, že tam jako ta návštěva Andreje Babiše a Ausgerechne týden před volbama s Viktorem Orbánem zrovna v Ústeckém kraji, no nevím. No, já v podstatě souhlasím s oběma kolegy, protože v podstatě to, co řekli, tak mají pravdu a že Maďarsko i Polsko je ve Vyšehradské čtyřce, ze Slovenska jsou to naši kolegové a ta spolupráce tam funguje výborně, takže si myslím, že my jsme ani tolik neměli řešit Evropskou unii, ale spíš každý ten stát sám sebe, po případě nějakou společnou spolupráci. Tak já si myslím, že se asi shodnem, nebo ještě k vám, že Evropská unie by určitě si zasloužila nějakou reformu, že tam je opravdu spousta podivností, jo, ale ten princip, jako jestli se máme jako separovat a říkat, že my jsme V4 a vyboxujeme si společně jako tak, jiný zacházení, než mají Portugalci. No. Asi by bylo fajn, kdyby všecko fungovalo tak, jak má, ale vidíte, že zřejmě to asi tak není. No. No tak já si nechám na konec, protože ta odpověď jako tušíme, i když ne. Pane, jste europoslanec. Takže předpokládám, že tvrdé jádro Evropské unie, všechno je v pořádku. To. Maďarsko je ošklivý, Polsko je ošklivý, ale tak víte co, moje role je tady rejpat. Tak takhle jednoduchý to není. Ne, pravdu má Ondra Veselý v tom, že ten dialog je určitě strašně důležitý, ale tam je důležitá ještě jedna věc, a to sice, že všichni musí dodržovat pravidla. Tak, jak se dohodli pravidla, tak je třeba je dodržovat. A ono to tu nezaznělo, ale v tom Maďarsku, v tom Polsku je velký problém. Velký problém s evropskýma penězma, s tím, jakým způsobem tam ty evropské peníze proudí a jakým způsobem jsou utrácený. Jo. Jeden příklad za všechny, pan Ištván Tiborč, předpokládám, že většina diváků o něm neslyšela, to je zeď maďarského premiéra Viktora Orbána. Jeho firma skasírovala 35 zakázek na veřejné osvětlení v Maďarsku. V úhrný částce vychází to něco přes miliardu korun. Já jsem jen na internetu čet, že on, maďarský premiér, ovládá nepřímo spoustu firm, ale já nevím. Jako, u nás přímo, no. Takže u nás to je takový celkem čitelný, jo, ale to je tam pořád, jako říkají, že přes kamarády a zetě, no nevím. No. Tak, a to je ale právě přesně ten problém, protože když vy, jak si ty pravidla vytváříte, tak jedno z důležitých pravidel, které musíte dodržovat, je, že zároveň podle těch pravidel nečerpáte peníze. No a to se v případě Maďarska a Polska neděje. A tam právě narážíme na ten problém. Můžeme pozorovat. Prosím?
že to ovšem i jinde můžeme pozorovat. No, nepochybně to ovšem můžeme pozorovat. Tam musí platit zásada padni komu padni, prostě ty pravidla musí platit pro všechny. Teď je problém s polskou a s maďarskou vládou, já nevím, za 5 let tam můžou být úplně jiný vlády a může být ten problém úplně jinde. Bohužel prostě pokud někdo tímhle tím způsobem ty pravidla ohýbá a z toho systému čerpá ty peníze neoprávněně, tak je bohužel třeba to zastavit. Prostě korupční chování nelze tolerovat. A všimli jste si, pane Pexo, že na sociálních sítích jste, aspoň teda já tam mám na Facebook, myslím, 10 tisíc těch sledovatelů, moc tam teda nepíšu, ale občas se na to podívám a většina z nich vás nemá ráda, že jste eurohujer a jste proti českým národním zájmům, dělají z vás srandu, dávají tam různý vlajky okolo vás a že jste nečech. Ježišmarja, lidi, kteří říkají, že se mají dodržovat pravidla a že se nemá krást, tak ty nikdy nebyli populární. To já pochopitelně z tohohle toho... Ne, jsem vám to chtěl říct, že, vás ne, že moje sociální bublina mě nemá ráda. Ale poslední dobou se stává to, že moje sociální bublina nemá ráda mě. No. tak asi říkáte něco nepopulárního. Pane Vendo. Všichni všechno řekli. Já to zkusím vzít trošičku přece jenom jako z větší hloubky. Evropská unie je společenství států, které se některé dali dohromady v před dávnými lety a značná část přišla tady z toho východu, z toho postsovětského prostoru. A myslím, že máme spolu něco společného. A že to máme vědět, že jsme zažili ty totalitní režimy. Jsme na to trochu citlivější, než je možná část toho západu, která nemá tu citlivost, tu schopnost rozpoznat, jako kdy se na nás žene něco. A v tomhle směru prostě Maďaři, Poláci, ale stejně tak Slovensko samozřejmě, stejně tak jako postjugoslávské republiky, Litva, Lotyšsko, Estonsko, to jsou přece země, se kterými my máme trochu podobný příběh a máme být lehce citliví na to, když jsou tak jako jednoduše kritizovan. Já vůbec nehájím všechno, co se odehrává v Polsku a Maďarsku, ale obě dvě reformy, které tam přišly, byly o dekomunizaci soudnictví. Tím to přece začínalo, že tam furt seděli ty starý bolševický soudci a napřed Orbán, pak teda Kaczyński v Polsku, je začali vyhazovat. A ten Západ tomuhle vůbec nerozumí. A vůbec to nechápe, protože bohužel tu komunistickou zkušenost nemá. Takže takhle, buďme trošku opatrnější. Takhle, jak to říkáte, to může mít logiku, ale ono to teda tak úplně čistý nebylo. A když teda... Já souhlasím, že to je složitější. Když teda jako vrtnu a ty to zacházení s těma médiama, jako přijde normální, že se berou licenci největší televizi pánče americká? No, žádný jiný důvod tam není. Jo, tam oni neporušili žádný podmínky licence nebo nic. Oni jsou jenom americký. To vám přijde jako normální? Já nevím, jestli jim jí sebrali tu licenci. No, v úterý to má vypršet, teď se tam horečně nějak jedná, že to nějak prodloužej. No. Vyprší nebo nevyprší. No, to, že si můžeme stanovit pravidlo, že licence může být jenom z Evropského okruhu, upřímně řečeno, zažili jsme tady strašidelný souboje o novu u nás. A taky to nebylo nic hezkýho a nakonec to všechno zaplatil český stát. Jo? Ale tam to nebylo proto, že byli Američani, tam to bylo proto, že je podvod železný. No já vím, no. Tam to, to bylo jinak. Nakonec jsme to zaplatili. Se právě. Že vaše sociální bublina se právě zvětšila teďka. No, asi jo, no, mě to nevadí. Další dotaz. Mělo by přijmout Česko do 10 let euro, když zůstaneme u té evropské problematiky? No, koukáte. No. Jo. Já vždycky říkám, v tomhle tom musíte říct, jestli se mě ptáte jako občana Ondřeje Veselého, anebo jako politika Ondřeje Veselého. Nejlepší by bylo, kdyby politik Ondřej Veselý říkal to, co si myslí politik Ondřej Veselý. To by bylo nejlepší, ale ono to takhle jako úplně nefunguje, ale kdybyste mi to řekl jako občan. Rozumím. Jako občan Ondřej Veselý jsem příznivcem přijetí eura, nikdy jsem to nezastíral, ale jako politik si uvědomuju, jaká část české populace pro přijetí eura v tuto chvíli a myslím si, že to je tak zásadní otázka, že se nedá veřejnosti vnutit obyčejným politickým rozhodnutím. Tam se napsal do 10 let. A ono to je úplně to stejné, protože jestli za 10 let bude stejná situace jako teď nebo jiná, o to prostě nejde. My ve chvíli, kdy se rozhodneme jako stát, jako politici, kdybychom se tady shodli, že bychom směřovali k přijetí eura, což se neshodneme, Marek Benda už krutí hlavou, to já vím, že
bude kružit a kolega komunista taky, nevím, jak Andrea, tak my jsme měli začít dělat kampaň pro přijetí eura. Aby jsme lidem vysvětlili, co to vůbec pro ten stát znamená. Oni se, že běhají různé fámy, že pro pana Volného by jsme tady zase, já nevím, jestli to jméno se vůbec nesmí říkat, by jsme zase dali nějaký... Volným jenom poznámka, když o něm budete mluvit, mě to nevadí. Mě chtěl dát flákanec tady ve studiu. Dobrý jsem pak říkal, že na mě podá trestní oznámení, ale za to, že jsem říkal, že je psychopat. Pak mi teda řekl, že jsem milej člověk, že ho na mě nepodá, ale podala ho na mě jeho kamarádka paní Lipovská. Tak mě teda... Ale já myslím, že o panu Volným za 14 dní už nikdo nebo za těch 17 dní nikdo neuslyší. Nechtěl jsem jenom říct, že bychom dali obušek, ale pokud by se politická reprezentace rozhodla, tak to rozhodnutí nesmí být ad hoc, přijmeme euro, tak jsme rozhodli. Opravdu to musí být dialog mezi politickou reprezentací a českou veřejností nebo českými voliči, protože já ten krok považuji za stejně důležitý jako rozhodnutí o vstupu do Evropské unie. To říkám otevřeně. Ale já bych hlasoval pro přijetí eura. Paní Andreo, úplně stejné téma. Já si myslím, že nebo si myslím, vím, že jsme český stát, který má svoje tradice, má nějaké svoje hodnoty a máme svoji českou korunu. Takže já jako Andrea Brzo bohatá a myslím si, že i celé ANO nejsme pro přijetí eura. Jako vůbec perspektivně, že necháme si českou korunu a ta jako je lepší. Určitě. No. Je to legitimní názor. Já ty debaty snažím vést proto, aby prostě ty vaši voliči a nebo ti nerozhodnutí prostě jasně viděli vaše názory a snažím se stihnout těch otázek prostě co nejvíc. Tak prosím. Tak já si myslím, že to je velmi jednoduchá odpověď, co se ode mě čeká. Určitě ani za 10, ani za 20. Myslíme si, že Česká republika má svoji korunu. Podívejte se, co se stalo od nás na východ na Slovensku, když přešli na euro. Ceny se srovnaly, platy zůstaly stejný. Ceny se srovnaly s západem, platy zůstaly stejný. Podívejte se na to, když už dneska se přece obchoduje. Dneska Česká republika obchoduje v euru. Tak jako asi to asi tomu nebrání. A jestliže tady chceme měnit euro, protože tady 20-30% zboží se exportuje, tak tím se vyřeší pouze ty věci se budou exportovat, ale my tady potřebujeme stabilní měnu a podívejte se, okolní státy, když se vezmete spotřební věci zboží, stojí všude stejně jako u nás. Nebo velmi podobně, ale platy u nás jsou zásadně menší než těch okolních státech, tak v tuto chvíli tohle je absolutně nesmysl. Já bych pochopil euro a možná to tak někdo chápal v prvopočátku, když euro se zavádělo, že ve Španělsku, v Rakousku a na Slovensku budou mít lidi stejné platy a za ty platy si koupí stejně zboží, a tak to není. To se stejně nikdy nestalo, no tak přinášíte spolu spoustu výhod i nevýhod, ale jedna z těch výhod je, že jak si státy nemůžou tisknout peníze, že to řídí Evropská centrální banka a to, co se dělo třeba v Řecku s drachmou nebo s pesetou ve Španělsku zmiňovaném, úplně jako nejde, že by emisí nových peněz kryly svoje státní dluhy. Ono se to trochu děje u nás, když to jako zjednoduším. Ta inflace je přece jenom vyšší. Očekává se až 4%, což jako není zatím drama, ale pokud se bude dál zvyšovat, tak. No tak ty tiskárny, co tisknou ty české koruny, myslím si, že stejně rychle jdou i v zahraničí a tisknou ty eura, takže... Ne, tak ono dneska už se to netiskne, natiskáne to, klikne někdo v České národní bance na myš v počítači, někdo to schválí a je to. Tak euro, ano to jo, tak u vás je to... Tak mi to aspoň vysvětlete, proč jo. Já bych asi navázal na to, co říkal Ondra Veselý, protože on zmiňoval tu kampaň. Tam je skutečně strašně důležité, aby to lidi chápali a aby to lidi chtěli. Jinak to samozřejmě nefunguje. Tak já asi navážu na to, co by mělo zaznít pro to, proč jo. Vy jste to tady říkal, 4% inflace. Teďka má Česká republika v podstatě jednu z největších měr inflace v rámci Evropské unie. Podobný je to právě s tím Maďarskem, podobně je to s Polskem, s těma dalšíma zeměma, které euro nemají. Je to pravda. Problém je prostě v tom, že tady běží zdražování v podstatě nejrychlejší v naší historii a právě proto, že ta česká koruna, tak jak je v tuhletu chvíli položená, ona prostě tu ekonomiku nestabilizuje. Kdybych se podíval na to, co se stalo v těch ostatních evropských státech, bylo tady zmiňováno Slovensko, 70% Slováků zhruba je s tím eurem spokojeno. To je v podstatě unijní průměr, naprostá většina těch
ostatních, nebo obyvatel těch ostatních států. Pokud jsem to dobře četl, když to jako ty ceny, jo, když ten přechod na euro, že okamžitě zvedne malou obchodní ceny, ono ten efekt, pokud jsem to dobře dočetl, tu analýzu, jako opravdu krátkodobě většinou nastane, ale pak se to sklidní. Jo, takhle, tenhle ten efekt se obecně měří tak, že je v podstatě v řádu, tuším, asi 10% HDP, každopádně obtížně vůbec změřitelný, jo, u těch zemí, které jako k tomu... Kterýho přijmu, jak většinou se to stalo, a tak si teďkon straší. No, mimochodem, já teda tímhle otázku na euro chci připravit ostatní, který se třeba nudějí, když mluví vaši kolegové, že pak to další téma bude to zdražování, ta inflace. To je velmi na místě. To doufám, že nám příznivci vlády vysvětlí, proč je v Česku tak rychle zdražování. Jsem chtěl říct ještě jednu věc. Když se zeptáte Svazu průmyslu a dopravy, tak prostě 80% těch podniků euro chce, prostě ty podnikatelé to euro chtějí a mají proto velmi dobrý a velmi racionální důvod. Pane poslanče. Já jsem tradicionalista. Máme českou korunu, máme ji od roku 1882 za Rakouska, nevyměnili jsme ji na začátku první republiky a vedla se o tom velká diskuze, jestli se nemá změnit měna. Zůstala nám do dneška neměnit. Myslím, že můžeme povolit obchodování v eurech, to můžeme povolit účetnictví v eurech pro ty podnikatele, který to chtějí, jak říká Mikuláš, ale je zbytečný se koruny zbavovat. Euro je politický projekt evropský. A upřímně řečeno, když už zmiňujeme to Slovensko, vždycky je to o hlasování nohama. Kolik Čechů pracuje na Slovensku a kolik Slováků pracuje v České republice? Zkusme se podívat na tohle. A jak to spolu souvisí s tím eurem? Ne, ty Slováci v Česku, jak souvisí s tím eurem? Jenom... Nadšení z toho, že Slovensko má euro, přece je to nikam výrazně neposunulo. Jo, jakože nepomohlo jim, že to. Oni chodí pracovat sem. K nám a do Rakouska, mají euro a měli by zůstat doma. Jo, ne, že by měli zůstat doma. Já jsem rád, že jsou tady. To vůbec není, že by měli zůstat doma, ale my nechodíme pracovat na Slovensko, protože oni mají euro. Oni chodí pracovat sem. No, ale Rakušáci, Němci k nám taky moc pracovat nechodí a my zase tam, jo, ono to takhle je srovnání, co spíš bohatství země. Naše úvodní situace přece byla stejná. My těžko se můžeme srovnávat s Německem a s Rakouskem, jako kdy ten start byl úplně jiný. Naše startovací pozice po roce 89 se Slovenskem byla stejná. To asi si uvědomujeme. No tak dobře, pojďme k dalšímu tématu. Tak já navrhuju to zdražování teďkon odsunout jako další téma a ta šíře těch služeb státu. Jo. Vy jste mě nasadil brouka do hlavy. Jo. Vy říkáte, že když to necháme tak, jak to je, ty daně, tak na služby státu, na který jsme zvyklí, včetně zdravotnictví, jako nezbyde. Takhle to je. Jo, pokud dozvolíme řeckou cestu... Ale jako budete v té vládě znova, s hnutím ano, tak oni ty daně nezvednou, protože říkali, že to neudělají. To bude zásadní, jak rýt, v podstatě já říkám, jsou tři modely. Já nerozumím, proč jste teda udělali to, dovedli to tam, kde to je, že máme ten bilion za ty tři roky, když teď říkáte, že to... No ne, tak ten daňový balíček, ten my jsme strašně atakovali, tady musím říct, že vznikly vlastně prapodivné koalice kolem daňového balíčku, protože se vytvořila koalice ANO, ODS, SPD na jedné straně. My jsme měli... Že hlasujeme pro to, co pět let říkáme? To jsme nepochopili? No tak to já teda bych nepochopil, kdybychom hlasovali jinak. Jako jestli pět let říkám, že se zruší superovou mzdu, tak jenom proto, že mě někdo začne obviňovat, že proto hlasuje i Andrej Babiš, tak já přece proto nepřestanu hlasovat. Já to tady slyšel za ten rok už strašně častokrát od vašich představitelů, akorát ta doba byla jiná, než jste to začali říkat. V čem byla jiná? No, že jsme tehdy neměli takovej deficit. Že sedí ve vládě sociální demokratie. Ne, že jsme tady neměli deficit 300 miliard. No. Tady se nedá nic dělat. Tady rozdíl v tom, jestli... Základem je, že stát nesmí vybírat tolik peněz od svých občanů a musí se naučit hospodařit s tím, co má. Ondřej Veselý tady straší s tím, že budeme omezovat nějaké veřejné služby. Já myslím, že by bohatě stačilo, když omezíme transfery výrobním a nevýrobním podnikům, zejména některým zemědělským. A když omezíme trochu tu státní byrokracii, která narostla za vaší vlád od 10 000 úředníků. To je absurd. To je lež. Počkejte, jenom to zdravotnictví.
jenom to zdravotnictví. Tak to zdravotnictví. Co s tím budeme dělat? Tak tohle to je jako ideový sport, to je jasný, vyvrátit, tak oni říkají. Právě se tvrdí, že se zvedl počet úředníků. Počet úředníků se nezvedl. Oni totiž zaměňují rádi úředník a státní zaměstnanec. Státní zaměstnanec. Počet úředníků se nezvedl? Policista, ne. Policista, ale voják, učitel. Ne, fakt ne. Tohle přece nemůžeš říkat vážně. Ale nemůže, jenom vy jste dovedli policii za vaší vlády tak, že my jsme na krajích museli půjčovat jim peníze, aby vůbec měli na naftu. Že my jsme opravdu museli dát policii po vás do stavu, armádu po vás do stavu, učitele do nějakého stavu. Kolik a to je problém. Kolik přibylo lidí v armádě a kolik přibylo lidí na celní správě? Kolik přibylo lidí na finančních ředitelství? Počkejte, ale takhle. To jsou ty úřady, které se rozrostly. No, ale počkejte, já jsem říkal zvukaři, že když se budete hádat přes sebe, že vás má vypnout, jo. Že pak to ničemu nepovede. Tak dobře, tak pojďme těm úředníkům šíři služeb státu a se zvláštním akcentem na zdravotnictví. No a na co se ptáte? Vy jste se ptali přijím na rozpočet. Tak já řeknu aspoň ten rozpočet. Oni jsou vlastně, dneska jsou tři možnosti. Pravicová cesta, kde oni budou dávat rovný daně, to je oblíbená pravice, ale já to nespochybnuju, aby to nevzniklo, že nějak za to atakuju. Je to jejich model myšlení, já ho absolutně nezdílím, ale to je jejich model myšlení. Dobře. A prostě budou se snažit od lidí ty peníze vybírat jinak než daněma. Už budete mít zdravotnický poplatky, zpoplatnění vysoké školy a tak dále a tak dále. Levicová cesta, která je logická, takže je daňová progrese, vybíráte od bohatých, chudým necháváte víc. A nebo řecká cesta a zatím se nikdo netváří, že chce jít řeckou cestou, že ten dluh budete dál kumulovat, dokud to stát udrží a pak ten stát padne. Kromě vaší vlády teda. Dobře, tak paní poslankyně, tak já se vás zeptám na to zdravotnictví, protože tady ze spravolevých střetů se nevymotáme. Financování zdravotnictví, funkčnost zdravotnictví. To, že všichni tvrdíme, že máme rádi zdravotníky stejně jako policisty, to všichni tvrdíme, akorát nikdy se v zásadě pro ně nic moc neudělalo. Je pravda, že platy ve zdravotnictví stouply, vybavení nemocnic stouplo, teď si nemocnice, lékaři a zdravotnický personál sáhli na dno, zdravotní pojišťovny vyčerpali rezervy. Za mě. Vyčerpali rezervy a mě by teda zajímalo, jestli se máme bát za současných rozpočtových schodků, že se jako převyčerpají ty rezervy, že ta kvalita půjde dolů. Víte co, pane Soukupe, já nejsem ekonom, takže úplně finance není můj šálek kávy, ale myslím si to, co tady říkali kolegové, že naše vláda se rozhodla investovat vlastně a vzít si ten dluh, aby mohla nastartovat českou ekonomiku, aby jsme fungovali dál a fungovali jsme líp. A já nevím. A teda mimochodem, já jsem tady měl doktora Ludvíka, šéfa fakultní nemocně Motol, a on říkal, že sociální demokracie by měla mít dvě zásadní témata, zdravotnictví a školství. Já jsem se ptal na to zdravotnictví a to jste moc vás nezaujalo. Ne, to my máme téma, my máme 10 témat a jedno z nich je zdravotnictví a jedno z nich školství, máme tam témata. Tak jo, tak dobře. Já si myslím, že zdravotnictví v České republice je na velmi vysoké úrovni a to určitě tak dál zůstane. Samozřejmě, jak jste řekl vy, zdravotníci teď si v době covidové šáhli na dno, o tom žádná, jako asi to bylo těžké období, ale určitě se nemáme čeho bát, jako. No dobře, zdravotnictví. Já jsem rád, že nesedím nalevo od vás, protože kolega je furt od vás atakován někam dotazama, takže ten už vyčerpal veškerý svůj čas. Ne. Jakože mluvíte málo, tak já se budu snažit. Ne, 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 to tam zůstaňte. Ale určitě já si myslím, problém zdravotnictví, všechno je super. Zdravotníci opravdu ukázali, že jsou ochotní jít až za hranu těch možností, byli v nemocnicích, to se tady říkat nemusíme. Já třeba za sebe si myslím, že je obrovský problém v pojišťovnách. Zbytečně. To jste vy chtěli právě nějak sloučit pojišťovnu ministerstva vnitra. Ale nemusíme slučovat, stačí jedna pojišťovna, přece jedna státní. Takže všechny sloučit. Teď to není žádný kšeft, tam se nic neprodává, tam se nic nekupuje. No, jsou peníze, které se poskytují pojištěncům. A teďka si myslíte, že máme dneska 6-7 zdravotních pojišťoven. Každá ta zdravotní pojišťovna má svůj management, své představenstvo. Jakože bychom měli jenom jednu centrální. A proč ne? Když to je jenom... No, že těch 7, který zrušíte, budou dost naštvaný. No. Dobře, ale my v těch 7 platíme aparáty, managementy těch firm a to všechno by mělo patřit přece těm lidem, kterým to dává stát. A kolik by se tím ušetřilo, kdyby se zrušily všechny ty pojišťovny a byla jedna státní? Kdyby se ušetřil milion, tak je to furt přece hodně. Jo? Což se ušetří daleko víc. Nevím. A jak říkám, to není žádná nákup služeb, to je jako výběr daní. Tam někdo pošle peníze a ty pojišťovny mají dávat peníze těm
těm nemocným a těm nemocnicím. Nevím, co mně přijde teda dost jako šílený nápad, že bychom měli zrušit všechny zdravotní pojišťovny. Mně tak jenom přijde, že ono je to docela výhodný pro ty klienty těch zdravotních pojišťoven. Když prostě uděláme jednu, tak to není žádná zdravotní pojišťovna, to bude státní úřad, kam budou, kde budou všichni. No. Dobře, a teďka máte mnoho. No, ale že se 20 let tady říkalo, že ta konkurence zlepší tu kvalitu a tak. No, ale to přece není konkurence. Ty pojišťovny se nekonkurují. Ty pojišťovny přece platí za ty nemocní, těch nemocnicích ty služby. Nekonkurují. A teďka, když si vezmete, že máte inzerci, že pojišťovny nabízí benefity, když jim přejdete. Proč nabízí benefity? A to nechá těm lidem, který u nich mají. No, protože třeba pro ty lidi je to výhodnější. No ne, no tak to je inovativní, že bychom třeba měli jenom jednu autobusovou firmu. Tak je to služba. Kdyby to jezdilo, ne? Že jo? Nebo... Je to návrat ke komunismu, no? No, no tak. A tak přece tady komunismus nikdy nebyl teda. Tady byl socialismus, nicméně, přece to, co tady bylo a fungovalo, tak nebyl důvod rušit, protože to bylo za socialismu. Teď plno věcí se vrací, plno věcí se dostává. Já teď, když jste mě přived na jednu věc, já se na vás nechci být ošklivý, jo, ale já jsem si připravil dva citáty. Schválně si uhodnete, kdo je řek. Jo. Já poprosím režii, jestli by nám... Víte, kdo řekl tohle? Lenin byl impozantní katedrálou ducha a virtuózem politické taktiky. Petře, ty víš. Tušíte, kdo to byl? Třeba mohl to být Klement Gottwald, nebo to mohl být Josef Vissarionovič Stalin, ale byl to Josef Skála, váš bývalý místopředseda. A ještě jeden citát je tam. Svým jménem se komunisté v podstatě hlásí, ať se to někomu nezdá, k nejdemokratičtějšímu systému, který svět poznal, ke komunismu. Páni, typněte, kdo to řekl. Tomio Okamura. Opravdu, on to řekl teda Tomio Okamura v roce 2012 v nějakém blogu, jo? To nebyl žádný váš představitel, no. Promiňte, já jsem vás jako rejpnul. To není rejpání. Zdravotnictví. Jo, mně se strašně líbil ten úvod, protože tohle to bylo retro 80. léta, tohle bylo retro ta nultá dekáda 21. století, já si vzpomínám z dob svého dětství nebo mládí na ty střety Paroubka, Topolánka. Řekl bych jednu důležitou věc, ať se děje, co se děje, ten stát by měl nějakým způsobem racionalizovat ty rozpočty tak, aby byly vyrovnaný. Jo. Prostě pokud přichází nějaký výdaj, tak by měl být spojený s tím, že do toho státního rozpočtu přijde odpovídající příjem. Pokud dochází k výpadku příjmu, měl by tomu odpovídat i rozumný škrt na straně výdajů. To, co tady pánové předvedli při vyjednávání o státním rozpočtu pro tenhle ten rok, v podstatě bylo to, že oni prostě poškrtali příjmy, ale už tomu jako neodpovídal ten výdaj. A zároveň to, z čeho mám obavu tam u kolegů a co je třeba velice hlídat, je, aby oni nevytvářeli další výdaje bez toho, že by měli ty odpovídající příjmy. No. Takže já si myslím, že státní pokladnu je třeba prostě udržovat udržitelně a zajistit, aby ten stát skutečně měl nějakou budoucnost, která nesměřuje... Ale teda, jako je pravda, že musíme být spravedliví na ANO a ČSSD, že to jako i s tím státním rozpočtem neměli lehký. Jo. Já to dám takový příklad z podnikový své. Vždycky firma, která je v zisku, strašně snadno kritizuje firmu, která je ve ztrátě. Akorát ono to není tak jednoduchý do toho zisku dostat. Oni to teda taky neměli jako jednoduchý. Jo. Oni to neměli jednoduché. Ne, no protože tady ten COVID, tak já rejpu, ďáblův advokát. To fakt nemyslíme jako vážně. Ten to COVID, fakt nemyslíme vážně, pane Jaromíre. Fakt, no. Oni sekali rozpočtové schodky dávno. No, ale neměli to lehký. Dávno před COVIDem. Ale. Dávno to před COVIDem. Pravda, ale. No, měli jste někdy vyrovnaný rozpočet? Ani jednou. Jednou měli. 6% růstu, ani jednou neměli vyrovnaný rozpočet. To, že se všechno bude vymlouvat na COVID, to je samozřejmě jiná věc. Ale za těch 8 let vládnutí jste ani jednou nedokázali utratit méně, než jste vybrali. Jednou jo. Ne. Jednou to bylo. Jednou to bylo. Teď si ne, je to jednou to bylo, ale bylo to nějaký přečerpání evropské dotací na závěr, no, právě, na závěr roku. No. Jednou to bylo. No. Tak a když jste tak... My jsme mývali vybrali. Teď já jsem dal, do publika. Dobře, dojeli jsme teda tohle téma. Okrádali lidi, dělníky. Prosím vás, nekřičte na mě. Hned si vemte mikrofon, ale teď má mikrofon zástupce hnutí ANO a může si s ním dělat
dělat, co chce. To znamená položit otázku, nepoložit otázku. A pak by ho předalo vám a položit otázku vy. Tak. Takže já děkuju za mikrofon. Rád bych se zeptal europoslance pana Mikuláše Peksy. Při posledním sčítání lidu jste vyzýval národ nebo lidi, aby se přihlásili k evropské národnosti. Jaké tedy národnosti jste vy? Můžete nám to říct? Jo, já jsem transparentně na Facebook udělal screen z toho formuláře, který jsem tam vyplnil. Tam v prvním řádku je napsáno česká, v druhém řádku je napsáno evropská. Tyhle dvě věci se nijak nevylučují. Dobře, zástupci ČSSD, někdo mikrofon. Tak kdybyste se rozmysleli, mávněte na mě. Teď koalice Spolu. Tak já bych měl takový dvě věci. První věc je, že školství tedy nikdy nebylo spoplatněné, takže bych vyzval představitele sociální demokracie, aby nelhal. A druhá věc na představitele ANO. Paní Schillerová dneska tweetla, že bude usilovat o to, aby se zvýšil limit pro povinnou registraci k DPH. A tohle jste už šestkrát za poslední čtyři roky prosazovala ODS a vždycky to paní Schillerová smetla ze stolu. Takže bych se jenom chtěl zeptat, jako jestli budete pokračovat v tomhle, že budete odmítat co jako rozumného prosazujeme a pak najednou ze dne na den se rozhodnete, že to je vlastně dobrý nápad a pro svoje PR si to nějak okecáte, nebo jestli už... A otázka je zvýšení limitu pro registraci k DPH. Přesně tak. Asi mě budete muset, pane Soukupe, pomoct, protože přiznám se, že jsem tohle nezaregistrovala, takže úplně přesně. Já se přiznám, že to, že paní Schillerová dneska ministryně říkala, že chce zvyšovat limit pro registraci DPH, nevím. Často a dost chaoticky, no, ale... Nebo jestli jako můžu dodat, ono se to stalo už asi po desátý, že nám něco bylo tak desetkrát smetnutý ze stolu a najednou se ANO jako rozhodl, ale to vlastně není úplně špatný nápad. No, samozřejmě, že jde o podstatu věci. Ne, počkejte, ale musíte když tak do mikrofonu, jo? Ne, musíte do mikrofonu, jo, protože ono není, oni diváci neslyší, co říkáte. No, tak nemůžete křičet na kolegu, protože on vám odpovídá do mikrofonu a my nevíme, co říkáte. No. Děkuju. Tak, a teď teda... Můžu... Já jsem neříkal, že jste spoplatní někdy vysoké školství, ale v tomto pořadu, a to jsem viděl ten díl, se dva poslanci, jeden byl z ANA a jeden byl z ODS, zhodli na tom, že spoplatní vysokého školství není vůbec špatný nápad. To jsem říkal a to jsem říkal, že se blíží. Já jsem říkal, že jste spoplatnili se zdravotnictví. Vy jste přesně říkal, že to tady bylo spoplatněné. Zdravotnictví bylo spoplatněné. A školství. Ale nebudu vás chytat za slovo, to je zbytečný. A mohl bych navázat možná na váš dotaz. Jako je jasný, že jestli ten ministrině dneska říkala, že chce zvýšit limit pro registraci DPH, tak chce jako trochu jako pofoukat bolístky podnikatelům, aby volili hnutí ANO těm drobnějším živnostníkům, že na ně bude jako hodnější. V týhletý to asi je celkem vodní pochopitelný, ale jako pochopitelný. No. Jak se to veme? Mě by teď zajímalo osud toho EET, jo, taky v téhle souvislosti, protože to bylo pro ty živnostníky opravdu jako dramatické. Problém. Opravdu každý živnostník si musel pořídit to zařízení a přihlásit se tam a posílat různý kontrolní hlášení a chodili s tím kontroly a tak. A pak to tak nějak umřelo kvůli covidu, na covid nebo s covidem, nebo já nevím. A nějak na to zapomnělo mi přijde. Nebo jako já nevím, obnoví se to zase, nebo já nevím. No EET, no, protože to mělo být jako vlajková loď, to? Neobnoví se to, protože zaplať pán Boha, ano, prohraje volby a bude vládnout někdo jiný. Ne, to se neobnoví. Já jsem možná nečet ty tweety, nevíte o tom někdo něco, o tom ne, EET, to je jestli se to... pana Bendy, ale to se určitě nestává. A to EET, víte o tom někdo něco? Prohrálo volby. Já s ním občas. Mm-hmm. Tak v tuto dobu samozřejmě, že se řešily takové jiné problémy než EET. Tady se několikrát mluvilo o tom, že tato vláda zadlužila na úkor toho, že pomohla mnoha firmám a mnoha zaměstnancům, aby nepřišli o ty pracovní pozice. A jenom mě tady zavolala jedna přestřelka, já jsem se k tomu chtěl vyjádřit. Tady se kolegové z ČSSD, z ODS dohadovali, kdo udělal jaký dluh.
Vy jste měli možnost, že se spolu vládli přece jedno volební období, tak jste mohli zkusit ten rozpočet teda tak nějak jako jenom, abyste to předali spolu. Nikdy úplně jinde, my jsme spolu nikdy nevládli. Jak to, že ne? ODS a ČSSD. V roce 98 jste nějak tak udělali jako to mohli nastavit vyrovnaně, ale to byste mohli dáhnout. Ne, to tolerance. Vy jste, ale to má teda... To máte pravdu, jo, protože oni vám nadávají, že jste měli toleranční smlouvu s hnutím ANO, ale vy jste teda jako toleranční smlouvu měli taky, podepsali ji Zeman a Klaus a jmenovala se ta opoziční v roce 98 a nebylo to moc dobrý, teda si myslím. Souhlasím, že nebyl dobrý nápad. Že ne. A tehdy jste nám mohli ukázat všem, jak to udělat vyrovnaně a od té doby se to mohlo vyjít. To jsme vlády, my to ODS nám do toho tak nekecela. Měli jsme to, nebo ti dva pánové, oni se mají rádi do dneška, že ti dva pánové. On to byl spíš toleranční paten, aby řekl Klaus Zeman nebo Zeman Klaus. Osobní. No, tak to by nebyla špatná myšlenka, že jo, aby se... Jsem zástupkyní Pirátů. Pirátů a STAN. A já bych se chtěla zeptat paní poslankyně z ANO. A vy jste se vlastně sebe identifikovali jako protikorupční hnutí, ale vlastně podle Transparency International se zhoršil index korupce v Česku. A nejenom podle nich, ale i podle dalších uznávaných mezinárodních nadací a neziskových organizací. Bylo zjištěno, že vlastně v Česku se zhoršilo provázání velkého biznesu s vládními organizacemi. A mě by zajímalo, jak vy tohle jako chcete vysvětlit svým rodičům, svým voličům. Rodiče už nemám, takže... Ne, ale já myslím, že ta otázka je jako celkem transparentní a celá oprávněná. No. Ta míra korupce jako opravdu těma mezinárodníma organizacima no, je vnímána hůř. Jo. Já bych taky to vlastně je ráda řekla, kampaň, že pokud se dostanu do nějakého volebního období dalšího, tak je pro mě priorita vlastně neziskový sektor, protože sama mám neziskovku, staráme se o amputáře a hrozně mě vadí financování politických neziskovek státem. A mezi ně teda patří i Transparent. No ale paní poslankyně, no, tohle jsou mezinárodně uznávané organizace s velmi vysokým kreditem důvěrohodnosti. To nemůžete schodit nějakým financováním nějakých znepřátelených skupin. No, to ale není úplně jako v pořádku, jo, že říct jako na tu žebříček, že oni jsou zkorumpovaní. To není jako ta Transparency International, já vím. Ale tak oni to měřejí nějak a myslíte si, že ta korupce se jako zlepšila? No tak já doufám, že určitě jo. Já myslím, že se spíš institucionalizovala, že jo? Zlepšila se, korupce. A největší korupčík se stal premiérem. Ale... Kdo čerpá nejvíc tohohle státu? Ne, počkejte, pane, mně se to tady dneska úplně vymyká z rukou, jo, ale mně se to vymyká z rukou. Míra té korupce, to je docela zajímavý téma. Ne, ona se úplně přesunula, že jo? Všichni si pamatujeme na klasickou korupci 90. let, kdy ve chvíli jako kradlo se ve velkým, dokonce politik, který hodně kradl, říkal, že se kradlo, až se polně nedržel, nebo něco takového tam říkal, ale když se na to přišlo, tak ten politik byl vlastně out, jo. To, a který to byl, protože polně se nedrželo? To ne, to nebudu dál, už není mezi námi politiky, takže to bych utlumil, nechci říkat jméno, ale prostě ten politik... A řekněte to, nebuďte slušný. Ten politik byl potom out a teďkom, a tady musím dát zapravdu druhé straně spektra, je zajímavé, že, a toho se já děsím nejvíc, jakoby občanům část té korupce přestala vadit. Protože prostě, ať to byl politik odtantuť nebo odtantuť, tak ve chvíli, kdy se na něj něco provalilo a jedno z jaký byl strany, tak prostě v podstatě končil. Dneska to tak není. No. Dobře, tak a teď zástupce KSČM, prosím. Dobrý večer, já bych měl dva dotazy. První dotaz na pana poslance Bendu. Jakým způsobem by chtěla tedy pravicová vláda, pokud vyhrajou, konsolidovat veřejné finance za předpokladu tedy, že nebudou zvyšovat daně a nechtějí poplatky ve školství a poplatky ve zdravotnictví? Bych vás poprosil, abyste přímo odpověděl na kameru. Děkuji. A druhou otázku na pana europoslance Peksu. Když jste tedy tak hezky loboval za to euro, jak se vám líbila role Evropské centrální banky v době covidu, kvantitativní uvolňování, s kterým souvisí mimo jiné ta naše vysoká inflace, protože až kolem 80% inflace dovážíme. Děkuji za odpověď. To jsou fair otázky. Fair otázky, až to, že já se teda představím, že jako taky nejsem ekonomický expert. Ale nějak stručně, konsolidace veřejných financí je připravená, Zbyněk Stanjura ji dokáže provést, já myslím, že to má rozmyšlené. Bude se muset prostě jako zastavit
to zběsilé zadlužování, ale myslím, že to není o tom, že bychom zastavili ty veřejné služby, ale zastavíme ty transfery všemožným podnikům a zastavíme to bobtání státu. To jsou přece dva úkoly, které před náma stojí a tím se to bude muset srovnat. Já myslím, že... Nejete stovky miliard korun. To nejsou stovky miliard korun. Stovky miliard korun seká tato vláda, která rozdává všechno, ale to nejsou stovky miliard korun. Tak a teď, pane Pekso, a tak ta druhá otázka. S tou inflací, tak ona je pravda... No, já jenom bych zástupce tady, ano, který tady na nás volá, aby volal do mikrofonu, protože diváci mu nerozumějí. Jestli vás můžu poprosit. Jestli by bylo možné, kdyby i zástupce ANO občas dodržoval pořádek řeči. Ano, tak. Pane Pekso, ale to byl fér dotaz na tu inflaci. Je pravda, že ty vnější vlivy na naší poměrně vysokou inflaci jsou jako výrazné. Já nevím, jestli 80%, ale... Odhad ČMKHS. Jasně, ale tak 60% se možná shodne. Já k tomu můžu říct tolik, že my jsme paní předsedkyni Evropské centrální banky několikrát měli na výboru v Evropském parlamentu. My jsme se jí na to ptali a pochopitelně tam byla obava, aby se neopakovala ta řecká krize nebo ta finanční krize z doby před 10 lety. Faktem je, že ale ta inflace v rámci eurozóny je prostě několikanásobně nižší než v České republice. To znamená, ty země, které jaksi s eurem v tuhletu chvíli hospodaří, tak ty si to nějakým způsobem pohlídali a bohužel je to tím způsobem, že vzhledem k tomu, že Česká republika euro nemá, tak se do jisté míry rozhoduje o nás bez nás a já jako těžko asi můžu vyčítat, že těm státům, který jaksi to euro mají, takže si tu hospodářskou politiku vytvářejí tak, aby u nich zdražování nebylo, přičemž naše vláda, naše Česká národní banka bohužel tedy prostě zdražování vyvolali. No. Nejsem si tak úplně jistý, bylo by fér úplně jako říci, že opravdu vnější vlivy na naší inflaci působí velmi silně, jo? Že to zase nemůžeme říct, že Andrej Babiš může za všechno špatný. Jo? To zase není tak úplně pravda. Jako ano, ale bohužel prostě ty státy eurozóny mají tu inflaci nižší, takže jakoby oni si to pohlídali. Nedá se nic dělat, my euro nemáme, jako tak těžko jim to vyčítat. Já bych ráda řekla, že vlastně jsem ve sněmovně jediný zástupce, který kdy neměl nohy. A že si myslím, že jsem velkým příkladem pro lidi, kteří se třeba teď i dívají a mají nějakou bolístku, takže mají nějakou motivaci toho, že můžou to dotáhnout dál. To já vím, vy jste statečná žena. Já bych potřebovala nějakou takovou otázku zdravotní nebo sociální. Tady ty ekonomické nejsou úplně pro mě. Já jsem tady říkal o tom zdravotnictví, ale moc to neuspělo. Tak zkusíme nějakou další otázku z těch mých tady, jo. No jo, podporujete novelu zákona, která má umožnit manželství lidem stejného pohlaví, včetně adopce dětí? Zase kukáte na mě. Ne, tak to byl, ale to vezmu trochu ze široka. To byl krásný spor ve sněmovně. Tak krátce, čas hrozně běží, tak vezmu to krátce. Já jsem to rozdělil na tři skupiny. Jedna skupina chtěla udělat z manželství ústavní právo, aby to bylo muž a žena, to byli lidovci, ale myslím, že i část ODS. Druhá skupina to strašně chtěla, to bylo část poslanců od ANO a převážně Piráti. A pak byla taková ta střední skupina, říkala, prosím vás, pojďte ty dva statuty, registrované partnerství a manželství srovnat právně, aby to bylo co nejbližší. Ale prostě manželství je chlap a ženská a tam to je prostě, když se jim líbí registrované partnerství, my vyšleme jiný název. A já jsem patřil do téhle třetí skupiny. Pojďme to srovnat, aby ta práva byla podobná, protože nemá cenu, nebo skoro stejná, aby nemá cenu, aby po sobě, nebo nemá smysl, aby po sobě nemohli dědit, aby se nemohli zastupovat jako manžela a podobně. Ale prostě manželství. A ty adopce. Manželství. A ty adopce, já zase v tomhle říkám úplně otevřeně, že ve chvíli, kdy to je dítě jednoho z těch partnerů registrovaných, tak nevidím důvod, když se vezmou takhle nějakým způsobem, aby ho nemohl ten druhý adoptovat. Takže pro tyto typy adopcí v tom rodinném kruhu já s tím nemám problém. Mm-hmm. Pro adopce vnější zatím nevidím důvod, protože my teď řešíme spíš dostatek pěstounů po tom, co jsme zrušili kojeňáky a tam vidím spíš jako vhodnější institut pěstounství. Mm. No tak ono jasně, to, ty vnitřní adopce, oni vlastně teď už vlastně by to bylo legalizování stavu, protože spousta párů stejnopohlavních prostě už dítě má u žen, u dvou žen, u stavu dvou žen je to celkem pochopitelné a je pravda, že v případě úmrtí jednoho z nich prostě ten druhý žádná práva k tomu dítěti nemá, což je jako zjevná nespravedlnost, čo? To taky. Paní poslankyně. No, pan Ondřej dostal vlastně tu otázku jako první, takže má výhodu v tom, že vlastně řekl všechno, co bych zhruba řekla já. Jo. Naprosto s tím souhlasím. Akorát teď v televizi běží u vašeho jména jiná strana.
Aha. Protože on je ČSSD a vy jste ANO, tak to... Tak už něco to mi vyšlo. Ne, nepřistoupili jsme. Andrejo, řekni, ne, jsme pořád tohle jsme. Ne. Třeba Český kraj? Tak to... Já naprosto s tím souhlasím. Myslím si, že manželství, jak už tady bylo mockrát řečeno, že tu otázku jsem viděla ve vašich pořadech několikrát, je muž a žena. Ale samozřejmě to, že spolu žijí dvě ženy nebo dva muži, je možná někdy lepší pro ty děti, než pro ty, co třeba žijí v péči matek samoživitelek. Na vás. Kolegyně a kolegové mají výhodu v tom, že všichni asi nejspíš tu novelu zákona četli, protože jsou poslanci. Nicméně tady se krásně ukazuje to, co té poslanecké sněmovně trošičku chybí, a to je to zdravý uvažování a přemýšlení nad každým zákonem a ne nutně přehlasovat všechno nějakou stejničkou většinou. Tohle je zrovna ukázka, kde myslím si, že napříč stranama jsou různé názory. Myslím si, vyrůstal jsem v rodině, kde byl táta a máma. Pro mě manželství znamená, že to je chlap a ženská. A pokud chceme přijmout nějakou novou zákona napříč všema stranama, bylo by nejlepší, aby se přijala, nebo napříč všema poslancema, aby se přijmula tak, aby všech 200 poslanců řeklo ano, tohle je to správný, tak to má být a nikomu tím zákonem neublížíme a nikdo na to nedoplatí. Hmm. Takhle statistiky ukazují, že zhruba tuším asi 65 až 70% Čechů tuhle tu novelu podporuje. To znamená, kdyby to bylo čistě podle toho, jak si to občané přejou, tak už to dávno je hotový. Bohužel prostě ten parlament žije trošičku odtržený od reality a snaží se to nějakým způsobem blokovat. Stav věci je takovej, že řada evropských zemí podobnou novelu už mnoho let má. Typicky to prošlo ve velmi katolickém a konzervativním Irsku, ve Španělsku. Není to problém, mohli bychom to tady mít taky. Vytváří se tady prostě z komára, abych tak řekl, velbloud. Fakt nechápu, proč se to ještě neodkladlo. Pane Bendo, vy jste tedy koalice Spolu v tom trochu udělala jako vítr, že předseda KDU ČSL Jurečka řekl, že v případě, že by tohle mělo projít, že to jako... tu koalici opustí nebo nepodpoří případnou vládu, nebo nějak takhle to řekl? Za mě je odpověď jednoduchá, ne. Já se tady nebudu rozkecávat na hodiny. Za mě je odpověď jednoduchá a jasná, ne. A ty práva těch lidí, o kterých jsme tady jako říkali, že tady ty registrované partnerství a manželství nemá ty doprovodná práva, či jsou to majetková, zdravotní a tak dále. 90% těch práv má, samozřejmě ty tam jsou zakotvený. Jediný právo, který je možná s otazníkem, je důchodový, o tom se můžeme bavit. Ale to je dílčí novela zákona o registrovaném partnerství, není to tohle, tohle za mě ne. Dobře. Jako, pardon, ale tohle to prostě věcně není pravda. A ne, jako... nekomentujte. Já jsem fakt jako chtěl tohle to nechat čistě na vás, ať si prostě řeknete své stanovisko, ať si voliči a tedy diváci naší televize vyberou, komu jste sympatický a komu ne. No. Každopádně mě jste sympatický všichni byli, takže dámo a pánové, já vám moc děkuju za to, že jste do téhle debaty přišli. Já doufám, že jsem někoho zvlášť neurazil a uvidím vás tady zase příště. Děkuju. Děkuji. Tak jo, a to je pro dnešek všechno.